Tak časové znamení ohlásilo 15:59, takže se můžeme pomalu začít připravovat na další přednášku. Po Pavlu Tišnovském, který nás zasvětil do základů jazyka Rust, tak na ně naváže Tom Marius, který by nám prozradil něco o tom, kam se po 2 letech posunulo WebAssembly, jak se vyvíjelo. Takže se dozvíme, co dál. A přednáška se bude týkat, jak se tedy WebAssembly posunulo, jaká nová web API máme a co s WebAssembly a Rustem bude potom cituji z úvod do přednášky, co bude dál po vyhazovech v Mozile, což odpoví i na některé otázky, které padaly tady v chatu předtím. Tak Tome, je to tvoje. Ahoj všem, děkuji za možnost vám tady něco o WebAssembly a dalších přidružených tématech povědět. Já vlastně jsem měl přednášku před 2 rokama, kde jsem WebAssembly představoval na OpenAutu a bylo to v podstatě pár měsíců po tom, co byla vydána MVP verze WebAssembly. A v té MVP verzi 1.0 jsme vlastně do dneška a hodně lidí tak nějak očekávalo, že dneska už budeme dávno někde jinde, že svět bude úplně změněný a že už si nikdo nespomene na nějaký nativní aplikace. Což se evidentně nestalo a otázka je proč. Ale ještě teda na začátek řeknu něco o tom, co to vůbec WebAssembly je, protože třeba ne každý to úplně sleduje. A ještě teda, pokud máte nějaký dotazy k tomu, co říkám, tak je prosím, pište rovnou do chatu a já se na ně pokusím buď to v průběhu, anebo potom na konci odpovědět. Záleží na tom, co bude v tu chvíli vhodnější. Tak, WebAssembly je nový binární formát pro spustitelné aplikace. To znamená, je to něco jako náhrada exe souborů, který známe na Windowsech nebo binárek na Linuxu. A je to s tím rozdílem, že ten formát se dá verifikovat. Což je kvůli tomu, aby když já si otevřu v prohlížeči nějakou webovou stránku, tak kdyby mi to rovnou spustilo nějaký exe soubor, tak to by pro bezpečnost nebylo vůbec dobrý. Jo? Ale WebAssembly počítá s tím, že se tím vlastním způsobem bude rovnou spouštět a nároky na ten formát jsou teda kladený tímhle směrem. A další nárok, který si ta skupina, která na WebAssembly pracuje, určila, je, že ten formát bude vhodný pro všechny platformy, to znamená x86, RISC-V, ARM, ten především dneska a další. A je to abstraktní virtuální stroj, to znamená, je to něco ve smyslu Java Virtual Machine nebo CLR z .NETu. Těm se podobá poměrně dost, je to typu Stack Machine. A jak jsem teda už říkal, je to hlavní požadavek je na bezpečnost. A ten formát má pěkně spolupracovat se vším, co už na té webové platformě dneska existuje. To znamená, že když mám nějaký JavaScriptový kód, nebo třeba celou JavaScriptovou aplikaci, tak bych tam měl být schopný používat WebAssembly moduly a vlastně si ani nevšimnout toho, že to není JavaScript. Mělo by to být úplně stoprocentně to stejný. A používat stejný formáty exportů a importů a modulů. A ten vývoj vychází ze zkušeností jednak se samotným JavaScriptem, především vývojářů z Google, z V8, a potom taky samozřejmě od vývojářů z Mozily, který zase mají zkušenosti s Gecko Enginem ve Firefoxu. Takový první pokus, který se podobal dnešním WebAssembly, bylo ASM.js, což byl způsob, jak několika syntakticky kompatibilníma direktivama tomu Virtual Machine JavaScriptu říct, že se jedná o nativní aplikaci, která nemá žádný garbage collecting, ale pouze lineární paměť. A tím pádem se dala zkompilovat třeba C, Cčková, nebo Rustová, nebo C++ aplikace, nebo knihovna.
vlastně do JavaScriptu a následně používat poměrně dost rychle. Potom Google dělal experimenty jako například NACL nebo PNACL, což je zkrátka Portable Native Client. A účelem vlastně bylo opět spouštět nějaký nativní kód, ale bezpečnou formou, aby ten uživatel se nemusel bát, že mu ta webová stránka, kterou navštíví, nějakým způsobem rozbije počítač. WebAssembly je hodně zajímavý tím, že se na něm podílí nebo ho nějak podporují v podstatě úplně všechny technologické firmy, které mají nějaký vliv třeba na poli browserů nebo operačních systémů nebo cloud providery a tak dále. Takže konkrétně mluvíme o Apple, Google, Microsoftu, Mozilla, Intelu, Red Hatu, podílí se i Fastly, což je Edge Cloud Computing Provider, a podílí se taky Cloudflare, což je CDN a spousta dalších, který můžeme zmínit někdy později. Ta práce na té specifikaci probíhá v rámci V3C pracovní skupiny, která vznikla v létě 2015, ale tehdy vlastně to WebAssembly vypadalo výrazně jinak a nikoho moc nezajímalo, protože to byl jenom další experiment z řady dalších native clientů. A tu současnou podobu, ty Stack Machine, nepodobný javovský nebo C-sharpovský, to získalo až okolo roku 2017 a 18. Přičemž teda v tom roce 18 se došlo k té současné verzi, která je podporovaná dneska už všema prohlížečema, včetně mobilních. A pokračuje se dál. Potom ještě minulý rok vznikla Bytecode Alliance, což vlastně tehdy jsme to ještě nevěděli, ale byl to první krok předtím, než Mozilla začne vyhazovat. Protože vlastně ta Bytecode Alliance začala přebírat některé experimentálnější projekty Mozily, jako třeba WasmTime, což je něco jako runtime pro WebAssembly, a Cranelib, což je jejich vlastně, nebo byl jejich kompilátor, který se snaží fungovat podobně jako LLVM, ale být u toho jaksi lehčí. No, takže jak už jsem na začátku říkal, za ty poslední dva roky, tak nějak všichni, co to WebAssembly sledují, mají otázku, kde to vázne. A ty problémy, proč WebAssembly ještě nikdo nepoužívá, jsou jako trošku paradoxní, vzhledem k tomu, že WebAssembly vlastně ty problémy mělo řešit. Ale oni vychází z toho, že ta specifikace je opravdu MVP, a to opravdu, opravdu MVP, ještě chybí zásadní funkcionality, o kterých se budeme povídat dál. Takže aktuálně, když já se pokusím použít to WebAssembly na webové stránce, tak se stane, že hodně vyroste paměťová náročnost toho webu. V závislosti na tom, jak moc tam to WebAssembly používám, když ho používám jenom jako na některé funkcionality, třeba nějakou nativní knihovnu, tak to nezroste zas tak moc. Naopak, když napíšu celou tu aplikaci třeba v Rustu a zkompiluji do WebAssembly, tak ta paměťová náročnost může být klidně trojnásobná než běžný JavaScriptový single page aplikace. Ten start WebAssembly modulu trvá poměrně dost dlouho a ty aplikace, teď nemyslím teda nějaký moduly jako třeba knihovny nativní nebo tak, ale celý aplikace jsou poměrně dost velký. Jakože zase oproti JavaScriptu to jsou nějaký násobky, 3x až 5x je docela běžně udávaný údaj. Tady jsem si připravil takový komiks, který ilustruje v podstatě nejdůležitější a nejzásadnější problém, který aktuálně WebAssembly má, a to je absence referenčních typů. To znamená, že já, když si chci udělat referenci na něco z JavaScriptového světa, to znamená včetně Document Object Modelu na nějaký add element na stránce nebo něco v tom smyslu, tak já tam musím mít vrstvu, která překládá tajlonsty volání na nějaký číslo, který já používám jako handle, pomocí kterého komunikuju s tím WebAssembly modulem. A tato komunikační vrstva je zásadní zpomalení celého toho procesu. Takže na WebAssembly se pracuje v rámci V3C,
což zahrnuje i běžné postupy, které známe například ze světa JavaScriptu. To znamená, že tam je čtyřstupňový proces standardizace. A za ty poslední 2 roky se WebAssembly podařilo standardizovat 2 propouzly, což jsme si všichni mysleli, že bude mnohem víc, ale nestalo se. Nevadí. Takže co se podařilo standardizovat, jsou ty první 2. Je to import a export mutovatelných globálních hodnot. A jsou to, je to možnost vlastně z funkcí nebo z instrukcí vracet víc hodnot. Vzhledem k tomu, že WebAssembly je stack machine, tak to jenom znamená poslat na ten stack víc věcí, ale ta MVP verze to neumožňovala. A potom ty zelený propouzly, tak ty jsou ve stavu, nebo ve fázi 4, standardize the feature. Takže teďka v následujících měsících, řekněme, by se měly začlenit do hlavní specifikace a tím by se mělo i zvednout číslo verze a prohlížeče by je měly začít podporovat. Z těch nejdůležitější, jak bylo ilustrováno komiksem, je proposal, který přidává podporu referenčních typů, protože dokud já nemůžu udělat referenci na ten dokument Object Model, tak psát nějaký aplikace a kompilovat je do WebAssembly a vyhnout se tomu JavaScriptu prakticky vůbec není možný. Jenom s obrovskou cenou ve formě výkonu a paměti. Takže to jsou ty referenční typy. Další propouzly, které jsou ve fázi 4, je, že ten modul může definovat víc na sobě nezávislých a od sebe úplně oddělených pamětí a že je možný dělat zároveň jednu operaci na víc hodnotách v paměti. Potom tady máme fázi 3, což je implementační fáze. A tam jsou taky opravdu hodně důležité věci, které tomu WebAssembly prostě chybí a chybět ještě budou. Takže ani potom, co se standardizují ty, nebo co se do hlavní specifikace dostanou ty zelený, tak ještě si přeci jenom počkáme, řekněme, no budou to asi nějaký roky na to, než se WebAssembly opravdu rozšíří a začne používat všude. Budeme určitě čekat na exception handling, to znamená, že když tam bude nějaký, je to vlastně obdoba klasického try catch bloku z programovacích jazyků, akorát v tom binárním formátu. Potom velká věc, kterou JavaScript podporuje a je to běžně používaný pro výrazné zrychlení aplikací, jsou SIMD operace a thready, který JavaScript podporuje ve formě workerů. Ale bohužel WebAssembly zatím může maximálně používat nějakou tím hostitelským prostředím nabídnutou kapabilitu, ale že bych mohl zkompilovat klasický knihovny nebo tak, které jsou více threadový, tak to zatím bohužel moc neexistuje. Jinak teda podpora threadů v tomhle případě znamená hlavně atomické operace v paměti a všechno ostatní by mělo poskytovat to hostitelské prostředí. No a potom jsou věci zásadní pro nějakou interoperabilitu mezi těma modulama, což je zásadní především pro ty celkové aplikace a ne ani tolik pro nějaký nativní knihovny. Což jsou teda typované reference na funkci, protože aktuálně já si můžu poslat sice reference na funkci, ale aniž bych věděl, co to je a musím to obalovat nějakým kódem, který bude řešit chyby případní. A potom máme pokračování komiksu a tady seznam propouzlů, které jsou ve fázi 2 a 1. Takže opět platí, že přestože ty propouzly na začátku už třeba můžou být přijatý do hlavní specifikace, tak stejně ještě než bude WebAssembly opravdu použitelný, tak budeme poměrně dlouho čekat na tady ty. Ve fázi 3 teď je, což je asi nejdůležitější, MVPčko Garbage Collection, který se snaží vytvořit nějaký sdíletelný interface, který by byl použitelný na komunikaci objektů mezi více jazykama. To znamená, že v ideálním případě to dopadne tak,
že já budu schopný vytvořit objekt, dejme tomu v modulu napsaný v Pythonu a skompilovaným do WebAssembly a potom přidat reference na tenhle ten objekt třeba do modulu napsaného v Rustu a ani jeden z nich nebude muset řešit, co se s tím objektem stane potom, co ho přestanou používat nebo vyletí pryč ze skoupu a tak podobně. Potom typy interfaceů, to znamená typované struktury, jsou další věc, na kterou si ještě dlouho počkáme, protože vlastně všichni členové té community group, který by na tyhle věci chtěli nebo mohli pracovat, teď aktuálně pracují především na referenčních typech a garbage collection. Takže na ty interface typy si nechávají prostor na později a budeme ještě čekat. A potom importy typů. To znamená, že já když mám modul, který definuje nějakou funkci, tak v jiném modulu, kde bych tu funkci chtěl použít, tak si tam musím nadefinovat jednak, že importuju nějakou funkci a musím si tam nadefinovat její název, pod kterým je exportovaná. A zároveň bych tam měl nadefinovat ještě její typ, což se aktuálně prostě duplikuje, takže já tam napíšu celý ten typ, který očekávám. A do budoucna by samozřejmě bylo potřeba, aby ty moduly mohly být importovatelný a exportovatelný, protože jinak to neustále duplikovat, nebo když se například změní verze, nebo něco takového, tak to je na dlouho. No a potom jsou proposaly, které jsou v úplně první fázi, není na nich udělaná skoro vůbec žádná práce, a to jsou funcelety. To je kvůli tomu, že WebAssembly je verifikovatelný formát, tak tam nejde dělat věci jako GoTo, což jinak v běžném assembleru je asi tak nejpoužívanější věc. Ale aby to WebAssembly šlo staticky verifikovat, tak to není možné. A proto je tam koncept jakýchsi funceletů, což jsou takové mikrofunkce, které sdílejí lexikální scope a mají být použitý vlastně k control flow. Ale to je prostě věc, která přijde až opravdu za dlouho. No a potom typování celých modulů. To znamená, že já budu moct říct, se do tady toho importu může přijít libovolný modul, který vyhovuje tady těm typům, ale to už vyloženě je prostě daleká budoucnost. Jedna z věcí, ale která se opravdu hodně rozvinula, zatímco v průběhu těch posledních 2 roků, je WebAssembly System Interface. Ono totiž WebAssembly sice původně vzniklo jako věc pro použití na webu, ale vlastně v tom roce 2017 si všimli lidi, že je to vlastně docela slušná náhrada Javy a dalších takových podobných virtuálních strojů. A že díky tomu, že je to zároveň použitý v Lidiči, tak se dá očekávat, že ta podpora bude opravdu široká a zároveň dobře udělaná, dobrá, rychlá. No a tak se dostali k otázce, jak vlastně budeme komunikovat s tím systémem, na kterým to WebAssembly běží, a to hostitelské prostředí a v něm ten modul. Jo, to znamená nějaký systémový volání, například nebo práce se souborama nebo s nějakým hardwarem a tak dále. A došli k tomu, že bude potřeba udělat WebAssembly System Interface, což je specifikace, která odpovídá plus minus POSIXu. A zároveň se hodně inspirovala experimentem, který už teda skončil a zaniknul, což bylo CloudAbi. A ten rozdíl mezi klasickýma systémovými voláníma z POSIXu a CloudAbi spočívá v tom, že ve chvíli, kdy já například bych poslal na Unixu volání open na nějaký soubor a dostal ten handle a bylo to hotový, tak já vlastně v CloudAbi a ve WebAssembly System Interface musím už předtím mít handle na tu složku, ve který ten soubor, který si chci otevřít, je. A to právě tady je tenhle libpreopen. A ta přesně to řeší, protože ono vlastně to systémové volání už není open, ale jmenuje se open at, a to systémové volání open musí být simulovaný. A to právě zajišťuje tadyhle libpreopen. Takže
Cílem je kompatibilita se standardní C-čkovou knihovnou, ale rozšířená bezpečnost. A očekává se teda, že ty aplikace budou během svého spuštění nebo i během svého běhu získávat nějaký seznam toho, s čím ten modul chce pracovat, a uživatelé to budou prezentovat nějakým způsobem, aby měl možnost říct, jestli ano, umožňuju nebo ne, neumožňuju. WebAssembly System Interface je věc, na který pracovala Mozilla, ale potom se to vyčlenilo do samostatné skupiny Bytecode Aliance a pokračuje se na tom v práci tam. Je to trochu vlastně jakoby druhý track práce, protože třeba Microsoft a Google to úplně nechtějí podporovat, nebo respektive nechtějí to podporovat v prohlížečích, a co se děje mimo prohlížečím je v celku jedno, takhle. Ale třeba Firefox měl původně plán to WebAssembly System Interface podporovat i v prohlížeči. Otázka je, jak vlastně po těch vyhazovech to bude, protože oni celý ten tým, který na tomhle s tom vyhazoval, poslali pryč. Který na tomhle s tom pracoval, tak poslali pryč. Jedno důležitý API, který chybí, a je to zase, už dneska by vlastně WebAssembly modul by mohl teoreticky pracovat s WebGL, WebGL 2, ale problém je samozřejmě opět v těch referenčních typech. No každopádně, ono, to WebGL není obecně úplně nejrozvinutější, nebo neumožňuje všechny věci, ale taky není úplně nejrychlejší. A proto vývojáři webových API teďka pracují na WebGPU, což by mělo být v podstatě vzatý koncepty z Vulkánu, Metalu hlavně, a některý nápady z Direct3D 12. A ty by měly být k použití na webu. Zase nějakou bezpečnou formou, která bude zároveň dostatečně rychlá. Tohle z toho web API je zajímavý tím, že se v něm hodně participuje Apple. Ale je teda trošku, řekněme, destruktivní, protože co už vlastně bylo připravený a domluvený, tak Apple řeklo, že podporovat nebude. To byly ty spirvé shadery. A Apple řeklo, že nutně to musí být VDSL, protože oni nechtějí svůj grafický stack stavit na Vulkánu, ale staví ho na vlastní Metalu. A rozdíl oproti WebGL, který teďka máme na webu, je v tom, že se zaměřují i na akcelerovaný computing, zatímco WebGL je hlavně pro grafické věci. Když teda dělám nějaký WebAssembly modul, tak vlastně jsou v zásadě dvě věci, které bych mohl dělat. Buď to vezmu nějaký nativní kód a chci ho spustit na webu. To znamená třeba teďka zrovna někdo udělal knihovnu FFmpeg pro web, tím, že vzal FFmpeg klasický a zkompiloval ho pro WebAssembly. A nebo začnu psát nějaký originální kód, nějakou celou aplikaci, nebo třeba jsou nějaký kousky té aplikace, který se hodí mít nativně a tím pádem o něco rychleji. Teďko v tuhle chvíli je asi nejpoužitelnější a zároveň nejpoužívanější jazyk Rust. Ten má opravdu skvělou podporu WebAssembly. Je celá řada knihoven pro práci s webovými API a je tam i celá řada knihoven, které simulují nebo jsou podobné tomu, co známe třeba z Reactu, nebo už jsem viděl i reimplementaci Angularu pro Rust a podobně. Potom se dá použít jakýkoliv jazyk, který používá jako svůj backend LVM, protože ten frontend do WebAssembly pro LVM je asi ten nejrozvinutější, co existuje. Některé další nativní jazyky si napsali do svých vlastních kompilátorů mimo LVM podporu pro WebAssembly, například Dčko, nebo teď se teda nejsem jistý, jestli Dčko používá LVM nebo ne, ale například Pascal a tak dále. Pak jsou nějaké experimentální jazyky, všelijaký funkcionální a podobně, který jsou napsaný jenom pro WebAssembly, protože to WebAssembly těm vývojářům programovacích jazyků umožňuje
strašně jednoduše dosáhnout toho, že jejich jazyk bude fungovat na všech platformách, což doteď, že ho napsat vlastní programovací jazyk znamenalo strávit moře času tím, že budu stavět optimalizační kompilátor pro všechny platformy, pokud jsem chtěl, aby na ní byl dostupný. A pro ten vývoj na WebAssembly, asi pro, hlavně pro vývojáře, který už na webu dělají, bude nejzajímavější Assembly Script. To je vlastně, původně to byl fork TypeScriptu, ale teďka už používají jenom stejnou specifikaci jazyku jako TypeScript a kompilátor mají vlastní. A jde vlastně o to, že se snaží udělat jazyk, který vypadá skoro stejně jako ten TypeScript a chová se skoro stejně jako ten TypeScript, ale kompiluje se přímo do WebAssembly. A potom existuje, to je takový zajímavý jazyk, je to Motoko, a to vyvíjí společnost nebo organizace Definity ze Švýcarska a je to jazyk založený na principu aktorů a má běžet na jejich decentralizovaný webovým počítači, který je postavený na WebAssembly. Potom existují už celé platformy na WebAssembly, které právě vznikly v těch posledních 2 letech. A kromě toho Internet Computeru, o který jsem teďka říkal, a ještě například je zajímavý, že Ethereum má nějaké experimenty, už docela pokročilý, kdy vlastně půjde v tom Ethereum blockchainu spouštět WebAssembly code. A jinak asi nejvíc aktivní komunita okolo nějaké platformy je okolo Blazoru, což je ASP.NET Blazor, akorát, že udělaný pro WebAssembly. A teď na začátku vlastně ohledně těch nevýhod jsem psal, že ty aplikace můžou být opravdu velký. A to je přesně to, co aktuálně brání Blazoru, aby se opravdu rozšířil. Protože vlastně ve chvíli, kdy chci udělat celou aplikaci v Blazoru, tak tam musím přibalit vlastně celý .NET, což tu aplikaci zvedne na nějaký desítky megabajtů. A já, když otevřu web, tak ale nechci stavit desítky megabajtů. A potom existuje Uno Platform, což je vlastně reimplementace Mona pro WebAssembly. Pro mě z mýho pohledu nejzajímavější je Kotlin, protože ten je hodně oblíbený jazyk a Kotlin Native má podporu WebAssembly. A taková vtipná věc je Cloudflare. Já vlastně nevím, jestli to je myšlený vážně, ale oni mají funkci. Cloudflare je CDN, která má funkcionalitu Workers, což je spouštění kódu na jejich nodech té CDNky, to znamená co nejblíž tomu klientovi. A oni Cobolem, jak už název napovídá, umožnili tam spouštět Cobol, což je zajímavý. No. Tím tak nějak končí, co jsem měl připraveno na slidech a začíná diskuze. Jestli máte nějaké dotazy nebo cokoliv, tak prosím napište do chatu a já se to pokusím zodpovědět. Tak, teď je ideální prostor pro vaše zvídavé otázky na téma WebAssembly. Já jsem jenom koukal, že třeba QT má teďka nativní překladač to WebAssembly, ale popravdě nepodařilo se mi to dostat do Qt Creatoru a od té doby jsem se k tomu nedostal. Takže je to určitě zajímavé. No, s tím QT je to zajímavé. Oni vlastně, já si pamatuju, že už před nějakýma 10 lety se snažili dostat QT na web. A 10 lety? Opravdu? Před 10 lety, přesně tak, no. Ale teda to samozřejmě bylo výrazně jiný než dneska. Oni se tehdy snažili tu aplikaci vlastně z C-čka zkompilovat do JavaScriptu a mít tam nějakou runtime vrstvu, ale samozřejmě teda neexistovalo ani to ASM.js, si myslím ještě, a bylo to dost pomalý. No. A od té doby se o to vždycky tak nějak jako pokoušeli, ale vlastně ta podpora moc neexistovala. A teďka s tím WebAssembly se teda konečně zdá, že ty QT aplikace na webu opravdu poběží. Jasně, Pavel Píša rovnou nabízí, že nám může případně ukázat, jak QT aplikace na webu vypadá, což asi teoreticky tady prostor pro to bude, až teda doběhneme teda oficiální tag. Tomáš něco píše? Tomáš, existuje nějaké senzitivní informace, které WebAssembly prozrazuje o uživatele, které jinak nelze zjistit? Takže asi se Tomáš doptává na nějaký fingerprinting. Pavel Píša,
Určitě dej odkaz, jestli máš. Nebo jestli máte, pardon. Tak, jakoby ten fingerprinting, který to umožňuje, dneska všechny prohlížeče podporují WebAssembly tak nějak stejně. Je možný, že se stane, že v budoucnu třeba právě jak bude probíhat vývoj těch propouzdů, o kterých jsem mluvil, takže ty prohlížeče se začnou odlišovat a různý verze prohlížečů se začnou odlišovat v tom, jaký propouzdy podporují. A vlastně jeden z propouzdů, já jsem je teda nezmínil, jeden z těch propouzdů je, že WebAssembly získá možnost nějaký kondicionální podpory nějakých extensionů té specifikace. Takže z pohledu fingerprintingu tam jako nějaký prostor je. V tuhle chvíli existuje jenom jedna verze, kterou všechny prohlížeče podporují plus minus stejně, ale taková v budoucnosti to tak asi nemusí zůstat. A jinak teda by ale WebAssembly nemělo mít jiné možnosti, než má aktuálně JavaScript na webu. Takže vlastně všechno ostatní by mělo zůstat tak nějak stejně, co se týče bezpečnosti. Takže se nemusíme bát toho, že by díky WebAssembly byl nějaký lepší fingerprinting browserů nebo tak? No, jak říkám, jenom z toho ohledu, že se může stát, že se ty browsery začnou rozcházet v tom, jaký propouzly zrovna podporují. A potom by se to ale zase ideálně mělo dostat do stejného stavu ve všech prohlížečích. Jinak teda, co jsem teda zapomněl je, že už některé ty propouzly, co ještě nejsou standardizovaný, tak přesto už ale některé prohlížeče podporují. Například Firefox už teďka má podporu referenčních typů a už se tam dá experimentovat s tím. Ale je to teda pod flagem, je to potřeba zapnout nejdřív. Jasně. Tak stále máme té možnosti klást otázky, dokud je tom přítomný na voice channelu. Jinak WebAssembly teda je to spíš tvoje hobby, nebo už se k tomu dostáváš nějak jako prakticky, nebo... No já pracuju jako vývojář webových aplikací a z toho principu mě teda WebAssembly hodně zajímá. Prakticky, jakože bych WebAssembly přímo někde použil nebo něco do něj zkompiloval a hodil to do produkce, to se mi zatím nepodařilo. A já právě furt čekám, až konečně budou ty referenční typy, které to pro mě udělají výrazně použitelnější. Ale jak se o to, začal jsem se o to zajímat v tom roce 2017, když to vlastně začalo získávat první nějakou podporu. No. Jasně. No, komentáře se neobjevují, pardon. Já jenom koukám, že Pavel píše, říká, že to je šílený, co všechno se do toho balíku zkompiluje. Ano, to je přesně v ten případ i toho dotnetu. No. Potom, jakmile budou ty referenční typy a další, tak ten plán je v tom, že tyhle ty věci, jako třeba to kvetečko nebo ten dotnet, budou na nějaký CDNC a ideálně ten prodíč už bude mít předkešovaný. Takže už nebudu muset být staticky zkompilovaný do toho a ani je ten prohlížeč nebude muset ideálně stahovat ve chvíli, kdy já si otevřu tu webovou stránku a stáhnu si vlastně jenom ten modul s tou samotnou aplikací, který se dynamicky přilinkuje k tomu, co už v tom prohlížeči je stažený. Jasně, ale tak to bude předpokládat teda, že když budou ty aplikace napsané ve stejné verzi QT a tak dál. A... Je to tak, no, přesně tak. Takže bude taky takový menší NPM hell, no. Je to tak. Pavel píše, ještě píše nějaký komentář, tak na to počkáme. Nemáme kam spěchat. Muscle, QT, KD, knihovny, libelf a celá aplikace. No. Aktuálně to je opravdu složitý s tímhle tím. No. To právě ten Blazor, to je docela, fakt docela zajímavá technologie a Microsoft do toho docela hodně dělá, mají poměrně dost vývojářů, kteří na tom pracují full time. Ale opravdu zatím ta aplikace je dost jednoduchá, má prostě 25 mega. Jasně. Teď píše Drsnix něco? Drsnix? Těžko říct. Nesměřuje to k tomu, že by postupně splněly své kontejnery? Ano, směřuje.
Přesně tak. Už vlastně v tom roce 2017 existovaly první náznaky tady toho. Dokonce někdo udělal celý operační systém, který vlastně místo binárek klasických spouští WebAssembly, což je podle mě hodně zajímavý směr. A jinak ano, já si myslím, že WebAssembly je poměrně zajímavá náhrada Dockeru, protože z pohledu sandboxu nabízí podobné nebo lepší možnosti. A přitom by to mělo být výrazně rychlejší než emulace nebo kontejner. A co se týče nějakého spinutí, jakoby toho prohlížeče, to je potom taky zajímavý, no, jakože, že bych místo proč rychlejší? Vlastně to záleží potom, že jo, nevím, jestli rychlejší než Docker, no, potom někdo používá pro ještě lepší kontejnerizaci KVM a tak. Nebo oddělení toho systému hostitelského od toho hosta. Teoreticky by to mělo být srovnatelně rychlý s Dockerem, to je pravda. Pokud samozřejmě nastartuje ten virtuální stroj. No a potom teda ano, že ten web postupně splyne s operačním systémem, to si myslím. A podle mě ty webové aplikace už potom budu otvírat podobně jako na Macu, že jo, dám command mezerník a můžu tam napsat tu aplikaci, tak si myslím, že ten operační systém by mohl fungovat dost podobně. Napíšu command mezerník, napíšu webovou adresu a otevře se mi prostě aplikace. Tak v poslední době v těch web API, myslím, že o tom mluví v tuhle chvíli i Pavel Hejný na některém z jiných tracků, že těch web API, které, nebo ty API v těch prohlížečích jsou velmi rozšířitelné. Zajímalo by mě srovnání instrukční sady EL, Java Bytecode, Dalvik a tak dále a WebAssembly, co je navržené lépe a co hůře. Zásobníkové řešení se mi moc nezdá, Dalvik a Star is Juice se mi zdá lepší, stejně LLVM. IR. To Jak? zásobníkové řešení je především kvůli bezpečnosti, což vlastně je to stejný způsob, jako zvolil Java Virtual Machine. A srovnání já teda nemám úplně při ruce, jo, ale musím říct, že teda ten důvod, proč to všechno trvá tak dlouho, je právě v tom, že oni se hodně snaží se poučit ze zkušeností při vývoji jednak CLR a hlavně Java Virtual Machine, dokonce některý vývojáři z JVMka teďka pracuje na WebAssembly a samozřejmě z vývoje V8 a Gecka. No, takže hlavně jsem teda chtěl říct, že oni se opravdu hodně snaží, aby nevyvinuli něco špatně, a což je ten hlavní důvod, proč jim to trvá tak dlouho. Jenom bych chtěl poprosit případné zbylé účastníky prezentace. Nezapomeňte ohodnotit všechny přednášky, které jste dnes viděli. V programu je na to proklik. Samozřejmě všechny prezentace, které jste dnes viděli, jsou nebo přibudou v nejbližších dnech do programu, takže tam je také možnost si je stáhnout v klidu, si je projít ještě jednou. Určitě nám vyplňte dotazníky s hodnocením, je to pro nás velmi dobrá zpětná vazba, abychom mohli OpenWorld organizovat ještě lépe. Případně je to dobrá zpětná vazba i pro přednášející, kteří mohou se posunout a příště třeba podat lepší výkon. Jinak vám děkuji za pozornost. Byli jste báječné publikum. A budu se těšit, že za rok se znovu uslyšíme, uvidíme, případně se potkáme tváří tvář, dovolí-li to situace. Hezký zbytek neděle a příjemný pracovní týden a hodně zdraví.